Tak, dobrý večer všem. Jo, mikrofon, ano. Já jsem vždycky, my jste zvykli na tenhle, jo. Haleluja, počkej, já to počím udělat. Tak, dobrý večer. Jmenuji se René Kubiček, ti, kteří tady nebyli ráno, tak vítejte tady, na krásný horské místnost. Tady jako horní místo, horský místnost, a ty jste to stejně. Kdo z vás, pamatujte si, my jsme o tom rozprávali dneska ráno. Ten verš, ten první verš, co to bylo? No, jaký knížka byla? Z Biblie? Byla to Biblie, že? Ale dobře, která kniha z Biblie? Filipským 4.4. Ano, a co to říká Filipským 4.4? Tak prosím vás pěkně, ještě jedno nahlas, aby všichni to slyšeli a může to říct. Radujte se v Pánu vždycky. Znovu říkám, radujte se v Pánu. Nejsem Čech, ale už to vím jim líp než vy. Haleluja. Radujte se v Pánu. Tak pokračujeme dál. A v anglicky to je trošku jako jinak, než bych řekl, co to je v češtině. Já jsem to musel to zkoumat ty slova, co to je v český a anglický překlad, ale to asi to vypadá to stejně. Já jsem položil otázku, co chybí ve světě dneska. My jsme říkali, tam chybí náděj, chybí pokoj, tam je trošku chaos a tak kolem nás, v každý v země. Ale jediná věc, co chybí, teďka, nebo trošku souvám, v Austrálii my máme trošku jinak. Lidi jsou velmi milí, můžete říct, roztomilí, láskoví. Jede do obchodu, říká, jak se máte, jak máte den, jste tady na návštěvu. Oni začíná rozprávat s vámi ohledně váš život. Zajímá o vás. Jak v Česku. A já jsem byl zvykl, když jedu do Austrálie, tak jak to je. A když se vrátím zpátky tu, to je trošku jinak. My jsme trošku jiné kraj, jiné mráj, asi to tak, že? Tak my jsme trošku jiní. Ale moje maminka mě naučila jedna věc. A já věřím tomu, já byl dobrý poučen od dětství, je, nestojí ti nic, abyste byli láskoví. Láskoví. Buď láskoví. Láskový, říkám to správně. Vy máte slovo vlídnost, ale já si to vybrat právě podobně, to stejné. A je žádný výmluvu pro nás, hlavně křesťanů, aby jsme nebyli láskoví lidem. My máme něco... To je ne láskavý, ale krátce. Láskavý. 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 Dobře, rozumíte dobře. Tak, dobře. A je to láska. No, ale on to rozuměl dobře, tak jo. Děkuju. To bude nějaké školení v češtině dneska večer? Víte, jak já zápasím s češtinou? Tak jako... No. A víte co, dokonce jak doma, já nemluvím česky. Já málo kdy mluvím česky, já mluvím s ženou anglicky, mluvím s dětmi česky. Když já sloužím, jenom asi jenom v češtině. A když jsem v Austrálii, nemluvím česky, mluvím anglicky, tak jako mám nějaký svůj výmluvu dneska. Ale já nemám žádný výmluvu, aby já nebyl, říkám to správně, láskový. Říkám to správně? Láskový? Láskový? Je to tak? Láskový. Víte co? Umí to řešit tento problém? Já to budu mluvit anglicky. Dobře? A já teď řekl tu slovo anglicky, abyste zvěděl, to máme nějaký školy. Je to zadarmo? To je zadarmo dneska. Takový free. Be kind. Be kind. You speak English? No, you don't. Okay. Be kind. Okay. Be kind. You want to speak English? Okay. Be kind. Okay. Tak když já říkám to láskový, špatný, já říkám be kind.
Ale druhá otázka v tom, proč nejsme? To bolí teďka. Všichni jsou trošku, myslím, teďka všichni takový tlumilí, že? A s tím mi trošku potichou teď. Proč my nejsme láskaví? Kind. A já teď řeknu proč. Stalo se mě, stalo se každého z nás. Je, pokud my nejsme vedeni Duchem Svatým, pokud my dáváme prostor ďábla, pokud my chceme žít, jak my jsme žili předtím, a my jsme dovolili takový ten tělesný starýho člověk vládne v našem životě, to si píš, nebudeš být tak milý. A Boží slovo je napsáno, 4. kapitola, 5. verš, všichni lidé, ať znají vaši vlídnost. Všichni, nejenom křesťani, ale všichni, to znamená všichni. Jak vždycky, znamená vždycky, radujeme s máno, všichni, to znamená všichni. Ve sboru, ve supermarkete, v práci, doma. Mezi přátelé, kam budete, a nejsou věřící lidi, je to napsáno, ať se znají vaše vlídnost. Já jenom vím jedna věc, je, my jsme s manželkou, když já jsem vrátil zpátky z Austrálie, my čteme knihy a Boží písmo a modlíme se to. A mnohokrát, víte, jak začíná s ženou takové zajímavé diskuze? Říkám to tak, jako hezké řečeno, zajímavé diskuze. Já říkám, ne, pozor, Biblii je napsáno mnoho slov ver k říku. Jestli nemáš to říct něco pěkného, neříkej nic. Hotovo. Nic neskazíš. Ano. Z důvodu je, já bych radši být ukázat mě můj milost, můj láskavost svým ženám vůli skutkám, ne slovem. Víš proč? Protože můj skutky ona nikdy nezapomíná. Nebo můj slovo taky ona nezapomíná. Já bych radši ji obejmnul, říkám, mám ti rád. A pro muže je to mnoho těžké než žena. Žena se furt obejmí to. Víš? A muž říká, ne, na to nemám nálo, nemám na tom čas, jako, musím lítat někam. Do Austrálie. Haleluja. No vítejte u nás. Potkali jste lidé? Já jsem se potkal jako v Austrálii, jako lidi myslí, když jede do Austrálie nebo do Ameriky, všichni jsou křesťani, všichni jsou tak milí, roste milí lidé, kvůli oni jsou takové, žil na západ a všechno se mají dobře. No sice to není pravda. A sloužil jsem nějaký sbor tam, a tam je spousta lidí, jako velký sbor, a já říkám, to vidíš, tento člověk může být křesťan? A víš co, ty lidé, který já jsem myslel, nejsou křesťani. Například ty bikery, že? Mají ty tetované a všechno tam, všechno. Ale takové lidi jsem ještě nepotkal, takové nádherný, milý lidé. Opravdu, to jsou takové lidi, kteří by obětoval svůj pravý ruce pro tebe. A já ve mé myšlenka začal se soudit. Víš, jak nesupte, že? A kritizujeme ty lidé. Proč to má takové? No, to je jeho starý život. Rozumíme se? My vidíme člověk, ty, kteří jsou narodili znovu, my vidíme podle starého života. Stále. A my chceme s ním jednat, nebo setkat s nimi, má své rezervu, že? Tak říká, proč on je takový? Ale když on začíná otvírat své srdce, Pán vidí na srdce, ne na člověka, že? Ten obal, to je onom obal, že? A já věřím tomu, předtím ten člověk byl jako brut, že? Byl hrubý, že? Já jsem měl nějaké diskuze se svým synem nedávno,
minulý týden, když jsem se vrátil zpátky, a on mi říkal zácnou věc. On mi říkal, on říká mi daddy, že tatínku, říká daddy, on má 21 roku, velmi šikovný kluk. Říkal mi, mně se zdá, když člověk je milý, můžeme říct vlídný, lidi to berou jako slabost. Jsou takový. Ano, říkal, ten čím víc já jsem pokornější, čím víc já jsem milý, láskový a tak dále, tak to lidi berou, já jsem slabý. Slabo. A říká, ne, není to pravda. Nejsi. Možíš byl pokorný člověk. On říkal, dokonce říkal, že budu jedný z nejpokornějších člověk. Míška mi to anglické slovo ne pokora, ale meek. To znamená, člověk je velmi, jak můžu říct, pokorný. No, nevím, jak to máte, jak máte ten výraz v češtině, ale nebyl slabý. Vůbec. Nebyl. A svět chce jednat s námi, čím víc ty jsi silnější a vyšší hlas a arrogantní a vyčítat lidech, to má výhodu. Můžeš to vyčítat ten druhý, že jsem to já. Já ještě podnikám taky a jsem zaměstnal hodně lidí v životě a vím, jaký jsou lidi, jsou lidé, hotovo. Jako nezmění to, ale naučil jsem jedna dobrá věc a já, když je uklízečka nebo manažer, já chovám s nimi úplně to stejné. Úplně to stejné, jako to je člověk. A já umím prosit, poděkovat, umím poslouchat a ne vyčítat. Vyčítat je pro nás jednoduché z toho důvodu, my chceme ukázat, to je pýcha, snad to je pýcha, my chceme ukázat, my jsme lepší. Ten moment chceme dokázat, my jsme lepší než druzí, vy nebudete tak láskoví. Vy budete takové čestě naopak. Znamená, musíme dávat pozor na to. Mně se to líbí, jak jsem to říkal ráno, vy nemůžete mít radost bez Boží láska. Láska, radost, pokoj. Nemůžeš mít pokoj bez radost. A to je stejné, vy nemůžete být takové láskový, takové vlídný bez Boha. Z tento důvod potřebujeme Pána v našem životě, potřebujeme narodit znovu, potřebujeme poznat jeho dobrota. Láska je trpělivé. Pamatujte si, my známe všichni, že ten první princip 13. verše, od verš 4 až verš 8. Láska je trpělivý. Láska věří, láska doufá. Láska vytrvá. Všechno znáší. Láska je trpělivý. My potřebujeme vědět, láska je nade všech. Jako měl jsem milý člověk, můj tchán, on teď šel za pánem a asi už je 2 roky, ale on byl takový člověk, byl takový, on se jmenil Milan, vždycky byli milí, ale on byl tak čestý, jak bylo jméno, byl strašně milý. Nic bylo těžké pro něho. Potřeboval jsem pomoc, on přišel. Na jakokoliv položil všechno, on přišel. Ukázat své charakter, své láskovost, jestli můžu říkat to správné, lidem. Skrze skutkám, nejenom slovem. A já mám potom teďka 8 bodů, kterých se vám sdělit s vámi, jsem toho napsal. Jedno verš mi strašně pomáhal. A jsem toho dávat okamžik to praktikoval, používám toto poslední pár roků a vím, to funguje. A pojďme do číslo, toto vám určitě vám pomůžu, toto. Pojďme do kniha čísla 15. kapitol, verš 1. A já bych rád o tom slyšet o ten ČSP verze, protože to má dobrý překlad. A já to řeknu z toho tento překladu, jak než najdu. Říká, to je ta slovo vlídná. Vlídná odpověď odvrací zlobu,
Čikrá řeč, ale budí hněv. Budí hněv. Prosím tě, přečíst mi z toho tento. Vlítá odpověď odvrátí zlobu, ale slovo, které zraňuje, budí hněv. Tak, to je ono. Můj žena říkala mi jednou, a mi se to líbí, on říká, ale Randy, co říkáš, je to pravda, ale mi se to nelíbí ten tón. Ale ten tón se mi ten tón. Víš, chápeš mě? Jo. Zkaz dobrý, řeč dobrý, ale tón špatný. A já jsem začal uvědomit, je to není, co jsem řekl, je to, jsem, jak jsem to řekl. A toto byl ten problém. Neřekl jsem takové zláskovost, milý, takové kind, že způsobem. A já jsem začal uvědomit, že to je můj problém. Co potřebuje změnit? Můj srdce. Problém byl o můj srdce. Nebyl o můj řeč, to bylo o můj srdce. A já jsem se naučil jedna věc, je, ty můžeš, jako lidi vždycky máš svůj názor, že? Já respektuji svůj ten názor, ale to neznamená, že jsem souhlasí v tom. Vy nemůžete souhlasit všichni, co ostatní říkají. A ty můžeš jim odmítnout, říká, víte co, respektuji váš názor, děkuji, ale na tom nejsem souhlasí. Já to věřím trošku jinak. Než já vyčítám ten člověk si omylem, je to špatné, a křesťany to dělají nevěřící lidem. A potom oni, víš, co dělají? Rebelovat. Automaticky oni budou víc rebelovat, hlavně děti. Čím víc to budeš jim vyčítat, dělat to špatné, oni budou víc rebelovat. Já bych radši jim sednout, říká, poslouchej, váží mi na to všechno. Co říkáš ty, co říkám to já, a dávám nějaké měřítko, kde je ta pravda. A já toho mám. Co máš ty? Oni říká životní zkušenost nebo Google. Pravda? Já jsem se naučil svůj děti vážit, říká, já mám Google. Dobře, tak běž u Google. Už teď jsi mistář. Google. Počítač. Ano. Všechno najdu v Google. Pojď mi do přísloví 4. kapitola. A to je velmi známý verš. A to je verš pro každého z nás. Verš 23. Víc než cokoliv jiného střež své srdce, protože z něj vychází pramen života. Straž svůj srdce. Všecko, a myslím, je to Matouš 12. kapitola verš 34, když pán Ježíš říkal, všecko, co budete mluvit, co prochází skrze srdce, že? Z toho hojnosti srdce usta mluví, tak, to můj překlad. Tak. To znamená, co máš na srdce, a tu budeš na tom mluvit. Je to tak, že? A pozor, co máš na srdce, má být pravda, ale ten tón je špatný. Randy, pozor na tón, na tón. To se mi to líbí, nelíbí. Já myslím, že to máte v česky taky. Možná ten výraz je to v anglicky, a možná to máte v česku. Byli to řečeno špatný v duchem. To máte v češtině tak? Nešpatný duchu. Ano. Sice my máme pravdu. Boží slovo je pravda. Pravda je v nás. Kristus je v nás. A my chceme sdílit s ostatníma lidma. Ten tón je špatný, první věc. A druhá věc, řečeno špatný v duchu. Možná tak, my chceme jim vyčítat, my chceme jim ukázat, děláš to špatný a jsi omylem. Omylem. Chůni, šopi, já bych radši jednou
Já to říkám do angličky. No to musím zvládnout. Děkuju. Ale my ti rozumíme. Ale, no děkuju. Já se naučím němčinu teďka, že? Tak jako... Mám tu dělat v němčinu? Neočekávej, tento svět bude jako vy. Sobecké, neodpuštění, vzteku, hněv a tak dále, a tak dále, a tak dále. A když já jsem lítal zpátky z Austrálie až tu, trvalo mi 52 hodiny toho tam a změnili mi let. A potom já jsem musel zůstat tam 16 hodin v Tokio. A já jsem přišel tam a já jsem byl unavený na ten první let a říkal, ty brdio, teď ještě čekám tady další 16 hodin sedět tady. A nebyl jsem spokojný. A přišel jsem, ona, tady, myslím, moje češtině je špatný, je v angličtině, to byl půlko angličtině, půlko japonský, a ještě ten tón, to byl něco jiného. A já jsem říkal, co to je? A já říkal, prosím vás pěkně, proč jste změnili mi let? A volí válka, volí covid, a tu vymyšlí nějaké výmluvy. A já říkal, to není dobré. Říkal, války, my nelítáme přes Rusko, my lítáme ze spodek. Říkal, toto vyhodíme. Říkal, OK, covid. Říkal, covid je pryč taky. Tak co to je? Já nevím. Ale potom jsem vzpomínal jsem, co mám vlastně dělat? Mám se rozčilovat a dělat nějaké jako scénář na to a jim říct, to já toto, já potřebuji takovou upgrade, já potřebuji to a to. Jsem to neudělal. Ale já jsem šel za ní velmi, velmi, jako nejmilejší to může být, když člověk je unavený. Říkám, prosím vás pěkně, dívejte se, já nevím, co mám vlastně dělat na tu 16 hodin, ale máte nějaké, on říká, Sky Lounge. A ten Sky Lounge to má, nemá lůžky, ale má aspoň jako lepší sezení, má jídlo, všechno tam. Říkal, máme. A můžu tam jít, prosím vás pěkně? Jo. A já jsem šel na ten Sky Lounge. Zadarmo. A ten tón byl správný, ten řeč byl správný a já jsem byl láskový, vlídný, vůli toho jsem toho dostal. A ten 16 hodin utekl velmi rychle. Tak sláva Pánu za to. Tak, budeme na tý 8 věcí teďka rychle. Přesně jako my jsme to říkali dneska ráno, radost se Pánu vždycky, je to volba. To není emoce, to není pocití, je to rozhodující tvůj postoj. Tvůj postoj od těho změnit. Já se rozhodu dneska, budu milý, budu láskový svým ženám, svým mužem, svým dětem. Jsi to rozhodnutý. Když děti, jak už říkám, komandovat, že říká, jak se to, říká, ne, počkej, klidu. Ne, klidu, syno, klidu. Ne, to nemůže rozčilovat, klidu. A já říká, já ti dám, ale na základu toho. Když dávám odpověď, člověk je unavený a přijde domů a všechno, radši neříkej si nic. Radši nevyjádřit svůj pocití, svůj hněv, radši neříkej si nic. Je to svůj pokoj, zavři svůj pokoj, říká Duch Svatý, pomoc mi. Dej si pauzu, malý. Time out. A potom vrátit zpátky. A já potom nebude mít být jako sobecký, jak já jsem měl těžký den a všechno. Já říkal, že jak ty jsi měla den? No hrozně, ano, to říká, já říkal svůj den. Žádný výmluvu, aby my jsme vyventiloval naše steku, naše stres na druzí. Proč?
Já mám boxový pytel doma a já jdu dole, aby radši boxoval na ten pytel, potom vrátí zpátky na lože. Já ti řeknu, jaký dobrý technik jsem se naučil já. Oni říkají sandwichový technik. Jsem to naučil toto v podnikání a to funguje. Věřím tomu, toto určitě funguje. Víte, máte chleba, maso, chleba? Sandwich. Sandwichový technik. Znáte to? Jo. V tom, že jedu někam jinam. Vy znáte? Kdo vás neznáte ten sandwichový technik? Všichni to znáte. Sandwichový technik. Neznáte to? Sandwich. Víte, co je sandwich? Chleba, maso, chleba. Tak. Řekni si svůj zaměstnanci, dívej se. Jsi báječný kluk? Jsi šikovný? Jsem rád, jsi mezi nás a opravdu, jako věřím tomu, ty máš nějaké budoucnosti s námi. Ale. To je vždycky ten ale. Víte, to se mi nelíbí. Ty přijdeš na čas, a ty nepřijdeš na čas, ty jsi tak byl prostý z někdo z jednoho další a tak dále, to se nedělá. A potom to je ten maso a potom ten další chleba je, já věřím tomu, ty se zlepšuješ, já věřím tomu, jsi šikovný a budeš pokračovat dál s námi. Děkuji, ty jsi mezi nás, běž maky do práci, hotovo. Chvála, vyčítání, chvála. A funguje to. Tak, opravdu, to funguje, zkuste na děti, jak to jde. Já říkám, no, jsi šikovný, ale poslouchej, to se mi nelíbí, synu, to se nedělá. Víš, běžte za mámu a se omluvit. Jo, dobře, jsi šikovný, děkuji. Stačí takto a vidíš, jak to funguje. Aby naučit ty děti a naučit ty ostatníma, ty nemůžeš řešit s tím zbičem. S tím tvrdým řečem, to nepomáhá nikam. Ten číslový 15.1 strašně pomáhá. Ten tón, já jsem se naučil změnit ten tón. Bod druhý. To je takový težký tenhle, že? A to je ta základ, můžu říct, ten základ z toho je píka, je já všechno vím. Všude jsem byl. Ano, všechno znám, všude jsem byl, všechno znám. A jako ty Francouzi říkají Madame Soleil, víš, nebo chytí jako rádio, že všechno znám. A ten moment, když mi ukázat druzí, my všechno víme a všechno známe, co to je píka, že? A ten problém je v tom, my nemůžeme být. My jsme navyšovali se na druzí a říkat, ty jsi omylem, jsi na tom špatné, udělej si nějakou změna. Ne, změna je maximálně být u nás. Změna naše myšlenky, změna naše postoje srdce. Ten moment, když máme zatvrdlý srdce, a Pán Ježíš opozoroval, vy máte zatvrdlý srdce. To je velký problém. U křesťanů je velký problém. Já jsem pracoval mezi mnoho služebníky a já jsem byl mezi tím. Jsem byl pyšný, já jsem všechno byl, všechno znám, všechno tam, já vím, jak se má dělat. A potom sám jsem uvědomil, já jsem vypadal úplně jako idiot. Fakt, opravdu. No, říkám na otevřené. A vůli toho se nemůže být milý s druhýma, nemůže být takový láskový, jak má být. Že? Protože já všechno vím. Já nikdy nepotřebuji nic. To znamená, pozor na to, změňte vaše myšlenky. Říká, ne, já, to je volba, jak se být jiný. A radši být tiší, pokornější, než hlasatý a pyšný. Třetí bod je pokora. Tam je krásný slovo a je to přísloví 22, verš 4, je to napsáno výsledkem pokora a úcta hospodinu vede k bohatství, sláva a život. Ano, dvě věci. Výsledkem pokory ano. A bázeň před hospodinem je bohatství, sláva a život. Pokora. A víte, co znamená úcta hospodinu nebo bázeň hospodinu? Víte, co to znamená? Tak já vám dám nějaký domácí úkol.
abyste věděli. Je to přísloví 8:13, může to přečíst. Čestě to to znamená. A už nemá na tom o tom čas, ale jenom říct toho tak, snaž se být pokornější. A víte, jak začíná být pokornější a být pokornější? Já se musím být, se naučit být více pokornější. Je míň mluvit. Víc poslouchat a míň mluvit. Míň mluvit, víc poslouchat. A nejenom poslouchat druzí, poslouchat Pána. Poslouchat Duch Svatý. Aby Duch Svatý ti vede, už on to říkal v Jan 16:13, a ti vede to veškerého pravdu. Aby jste slyšeli jeho hlas. Jestli chceš slyšet jediný hlas, slyšet hlas Ducha Svatého. Fakt, a zastav. Zastav, říká, ne, počkej. Já jedu k špatný smíru. To víte, když jedete autem, jedete na špatný smíru. To je přesně jak v našem životě. Zastav, kontroluj si navigace, kompas, kam půjdeš a říká, my jedeme na špatným smíru. Stouvejte a jed na opačným smírem. Toto máme dělat my. A víš, co děláme my? Jako tvrdý hlavý muž, my jedeme dál. A ženy říká, jedeme to špatné, jak co to víš, jako jedeme správné. Víš, a potom tam je les. Víš? Nebo može. No. Čtvrtá věc. To je ono. Ten tón. To já nevím proč, ten tón. Tu mi vrátí svágy, to nás jsem tady. Kolik z nás mi, a stane se mi a ještě do dneska, a i můj žena, já mluvím rychlejší, než myslím. Stane se vám to? Mluvím takový rychlý a ještě jsem neviděl, než jsem to řekl, ale jsem už to řekl, už je pozdějc. A myšlenka stíhá a říká, už jsem tu, ale už jsem řekl, už je pozdějc. To znamená, to jsou dvě problémy. Mluvím rychlejší, než myslím, a můj tón. A to je špatný kombinace. Hlavně v manželství, to je špatný kombinace. To znamená, občas Anička přijde říkal, pomalu. Tón. Dobře. A potom radši neříká nic. A potom ono mi říká, mě chci vyčítat, jim říká, mnoho slověrek říku, dobře, neříkám nic. Nic, tyko. Co znamená, když budu mluvit pomalu, je to jako, jak se máš? Víš? Já bych radši říct z toho tak. Někdo říkal, vyber si, co myslíš, a potom myslíš, co jsi vybral. Přemýšlej o tom. Přemýšlel jsem to, říkal toto. Můžeme vybrat, my můžeme vládnout naše myšlenkám, že? A vládne našemi slovo, našemi tělom, že? Přemýšlej, dřív než budu mluvit něco, jestli je to správné. Jestli to je skutečný slovo vybudovat někoho, nebo roztrhat ten člověk. Je to slovo pozbuzení, nebo to je slovo srážky člověk. To není prostý slovo? Ne. To, tam není čest. A jo, dobře. Já bych radši zeptám. Jestli jste viděl, jsem tady přišel do Čech, to byl hrůza. To byl hrůza. Já jsem byl mezi nevěřící lidi a dělal jim to na skvál, tak bych radši zkoumat. Já jsem to neslyšel. Tam bylo šel prostě, no. Dobře, fajn. O čem by mluvit o tom, Tondo? Oči do očí. Pátá věc. Stalo se vám to, když vy jste nejste v souhladu s nikým.
S někým. Možná jsem s někým. A hlavně jako v manželství. A já jsem se naučil jedna věc, je, kdyby já nejsem souhlasný na tuto věc, já potřebuji zeptat proč. Možná já jsem omylem a možná já potřebuji změnit můj názor na věcek a vidět, jak on vidí ona. A potom si říkal, možná to není správně, protože možná ona je omylem. A potom jsem začal udělat jedna věc. Já jsem viděl, jak Bůh to vidí, skrze jeho písma. A potom ten úvod, nebo ten kompas, byl Boží slovo. A já jsem říkal, dívej se, aby já rozumím, jak se mám chovat k tobě, já to najdu v Boží písmo a ty, jako žena, najdeš Boží písmo, jak se chovat mě. A potom my jsme dostali na ten Efeským 5. kapitola, já mám milovat svou ženu a můj žena má mě respektovat. A ona mi říkala, já ti nemůžu dávat respekt, pokud ty nedáváš mi lásku. A já jsem říkal, amen, čestě tak, amen. Muži, milovat svou ženu. Všecko, co máš, milovat svou ženu. Ženy, respektovat svůj muž, jak on je. A občas je to těžký, protože je to trošku naopak. Ženy rozumí láska a muž rozumí respekt. Proč má to dávat naopak? Dává to na schvál. Ve naší slabosti potřebujeme posilovat věcek. A hlavně pro muže potřebujeme posilovat to oblast lásku. Lásku k Bohu, lásku k ženám, lásku samé sobě. Respektovat ostatní. Šestého věc. Strast svůj srdce o steku, neodpuštění, hořkost, nenávist. Pozor na to. To je zloděj. A to přichází z ďábla. A tento ďábel umí svůj job, abyste dostali do nějaké steku, to je pícha, dostali nějaké neodpuštění, to je kořen ze všech zlo, protože to vede ke smrti, já to řeknu na rovinu. Pozor na to, strast svůj srdce. Ty potřebuješ rozhodovat, jak se být láskový k lidem, a hlavně svým ženem, svým mužem, svým dětem. Sedmýho věc, dovol Duch Svatý a ti vede každý den a do každého slova. Když já jedu někam a když mám obchodní jednání nebo sloužím nebo něco tak, já prosím Pán, říká, prosím Pane, dej mi moudrost, dej mi porozumění dneska, aby každou věc, co vlastně mám žít, nebo každé slovo, aby odcházet z tobě, Pane. Mluv skrze mě, Pane. A toto mi strašně pomáhá, protože ten moment, když já vyjádřím své myšlenky ze svůj já, ze těla, to je špatné. Já bych radši být veden Duchem Svatým, říká, ved mě dál, Pane. A osmý věc, a to je otázka pro vás dneska večer na uzavír, co chcete změnit ve vašem životě a jak chcete změnit ve vašem životě věcek, abyste byli víc láskový lidem. Kde to začne. Je to velká otázka, ale já věřím tomu, vy to potřebujete dělat inventář do svého srdce, jak já můžu být více roztomilý, více láskový svým ženám, svým mužem, svým dětem, co mám vlastně dělat. Já teda dávám jenom jako můj názor, jako odpověď toho, dej tam Pána Boha na první místo. Hledej jeho království, jeho spravedlnost na první místo a všechno ostatní bude přidáno. Bože, pomoc mě. To je nejlepší modlitba, který můžeš se modlit každý den. Pane, já neumím, ale ty víš. Pomoc mě. Co mám vlastně dělat? Amen? Amen. Tak pojďme se pomodlit na uzávěr. Můžu už tam vzále hodně času. Dneska už je skoro 9 hodin. Tak nebeský Otče, děkuji tě skrze Ducha Svatého a ty náš ukázat, co mám dělat, jak to mám dělat. Pane, aby můžeme podobat více tobě, Pane Ježíše. Aby každý den, aby my hledáme tvůj tvář, tvůj království, co je slově, aby můžeme podobovat, jak ty jsi byl na této země. Pane, my víme, co jsou určitě nějaké muky v našem životě, kterými potřebujeme nahladit, potřebujeme to změnit.
Duch Svatý, pomoc nám. Pomoc nám, aby můžeme být láskoví lidem, pomáhat lidem, rozumět lidem, respektovat lidem, ale hlavně, Pane, mi může ukázat v Tobě lidem. Aby jsme ten živý epištele, my jsme ten Kristus v nás, aby ukázat lidi, ty jsi jiný. Pane Ježíši, má to moc, děkuji za tisíc, může nám používat každého z nás dneska večer po tvé slávě. Pane, chceme vyvyšovat tvoje jméno a Pane, chceme rozdávat ten zbytek celého týden k tobě, aby začíná pozbuzovat naše srdce, otvírat naše duchovní uši a naše srdce a začíná udělat tu chirurgii v našem srdce, ty věci, potřebujeme to změnit, nutně v našem životě. Pane, my to prosíme tě a děkujeme tě ve jméno Pána Ježíše Krista. Amen. Amen.